Alex se narodil jako úplně zdravý chlapeček, to znamená, do 3 let jsme z něho měli víceméně jenom samou radost. Přestal chodit, přestává mluvit, přestává vlastně jakkoliv komunikovat. Je to diagnóza, která se nazývá NCL2, neuronální ceroidní lipofuscidóza. Léčba není, lékaři se snaží pouze kompenzovat teda nějakým způsobem ty záchvaty epileptické, ale vlastně jenom s námi prochází tou nemocí a vlastně zjišťují, jak nám prostě Alísek pomaličku ztrácí všechny ty svoje schopnosti.